na čem mám si ten pastík na tom sedět. Uvidíš, už ho jdu z vesnice pryč. Nevíme, kam ho odvedli. Byli to lovci čarodějnic. Od kdy lovci čarodějnic pasou po elfe? Poslal je na nás jeden kněz věčného ohně. Je to ten, co sedí v krčmě. Není knězem dlouho. Nenávidí elfy. On časem chodí a koupí se nás. Opije se a pak nás mlátí. Ten už nám víc neřekne. Ne? Ten se nám ještě může hodit.